Vítejte na přednášce o sítích a internetu. A jak jsem už v anotaci povídal, tak vlastně cílem najdé přednášky by mělo být něco jako, co potřebuji k tomu, abych si postavil vlastní internet. Nebo obecně nějakou komunikaci mezi počítačema. No, a asi to můžeme zahájit nějakým velmi jednoduchým příkladem. Prostě mám tady nějaký třeba, nazvíme to třeba nějaký server, na kterém jsou data, která mě zajímají. No a pak tady někde na druhé straně sedím já se svým třeba notebookem a chtěl bych se s tím serverem nějak spojit. No, jak sítě a internet vlastně začínal a jak začneme i my, tak uděláme tu nejjednodušší věc. Vezmeme prostě nějaký kabel, ten si připojíme tady a natáhneme si ho až k počítači. A prostě třeba, co můžeme říct, je nevím, běžný telefonní kabel. A pak, co budeme dělat na serveru, že do toho budeme třeba posílat nějaké jedničky a nuly, což většinou znamená třeba, že budeme nějak modulovat napětí na tom kabelu, když to bude třeba dvoulinka, takže buď tam proud jde, nebo tam proud nejde, a to je jednička nebo nula. Tak to je takový úplně nejjednodušší způsob, vlastně dost na podobném principu se třeba dá udělat i komunikace mezi nějakou třeba dvojicí Arduin. A funguje to v momentě, kdy se chci spojit na pár metrů mezi dvěma počítačema. Ale tady to se asi ještě úplně nedá nazývat sítí. Tak co můžeme udělat zajímavějšího? Co když tady těch počítačů, co se tam bude chtít připojovat, bude existovat víc? Nějaký další počítač, nějaký další tady. A třeba i těch serverů bude víc. Tak, co chci dělat v takovém případě? No, v tu chvíli mi tady ta síť, co jsem tady nakreslil, už moc stačit nebude. Tak, teda síť zázraněná jedním kabelem. Co můžu dělat, je si samozřejmě natáhnout spojení odsaď sem, stejné odsuď. A do nějaké rozumné velikosti to ještě jde. Takýmhle způsobem začínaly prapředci internetu. Internet vznikl v Americe jako armádní síť ARPANET. A do ARPANETu v úplných počátcích bylo zapojeno několik málo počítačů rozesvětlých různě po Spojených státech. Počítač v té době znamenal místnost plná věcí, která spotřebuje tak nekonečně proudu, vyrobí tak nekonečně hluku a výpočetní výkon má jako náramkové hodinky. Ale tenkrát to byl vrchol techniky. A tady ty věci se propojovaly, takže mezi tím se skutečně natáhly dedikované kabely, většinou po trasách nějakých telefonních kabelů. A ty kabely byly vyhrazené jen a pouze pro komunikaci dvou strojů mezi sebou. A ty stroje byly k sobě propojené. Takže vlastně každý, kdo chtěl komunikovat s někým jiným, tak tam byl svůj one-to-one, vždycky lidmi, co spolu chtěli komunikovat. No, to docela brzo přestalo stačit, takže i v rámci ARPANETu a později v dalších prapředcích internetu, tak ta topologie už vypadala trochu jinak. V momentě, kdy máme třeba tady... Ano, otázka? No... Tady si řekl, že to je one-to-one a tady je nakreslené, že jeden počítač je připojený k dvěma serverům. Jo, v tomto případě jsem myslel, je pravda, že tady to nebyl kompletní graf one-to-one, Tady to bylo, že každý, řekněme, klient je připojený ke každému serveru. Tady se měl docela rozdělené role, ale je pravda, že kdyby to bylo skutečně one-to-one, tak tady v případě 5 počítačů, kdybych skutečně měl mít svůj každý s každým, tak to bude něco jako 5 + 4 + 3 + 2 + 1 linka a bude jich hodně. A to jsme teprve úplně... No, asi se tím chápu správně, že v jeden moment může být jenom na jeden připojený. To záleží, jak si uděláš to rozhraní a zakončení na straně toho počítače. No tak one-to-one je to nových karet, klidně. Takže není problém jich mít spojeno víc dohromady. Jako být víc aktivních spojení v jednu chvíli. Ale takhle vygradovat si síťovou kartu a samostatnou síťovou linku pro spojení s každým, s kým chci komunikovat, je pravda trochu nepraktické. Takže pak se docela rychle přišlo na to, že nebo možná to ještě vezmu odbočku přes jednu historickou věc. V případě lokálních sítí se docela často budovaly takzvaný dalo by se nazvat skoro jako sběrnicová síť. Že všichni jsou připojeni na stejné médium, na stejný kabel. Tady takhle nějak jde. A ten kabel má na správných místech odbočky. A je to fyzicky jedno přenosové médium. A třeba na takových věcech, to se tady ten zapojení se dá, nebo fungování se nazýval token ring. A skutečně i mohl být ring dokola, nebo to mohla být jakákoliv taková topologie se sdíleným médiem. Tak fungovala tak, že vždycky někdo takovou chvíli držel token. Token je čistě virtuální, prostě to znamenalo, že teď má právo vysílat. Tu chvíli vysílal, všichni ostatní jenom poslouchali a potom buď podle nějakého nastaveného protokolu, nebo třeba jenom časově se řeklo, že teď má token třeba druhý stroj, který asi může tu chvíli vysílat, ostatní jenom poslouchají, tak si průběžně ten token předávali. Tak to je takový mezistupeň. Ale to se dneska používá nejčastěji, a co pak přišlo také v září pár let poté, je topologie hvězdicová. To asi všichni známe. Máme tady nějaký centrální síťový prvek, nějakou centrální síťovou krabičku, které jsou všechny ty stroje připojené. Takže pro propojení N strojů potřebuji N kabelů. Od každého stroje vede jeden kabel nějaké ten centrální krabičce. No a teď, co ta centrální krabička může dělat? Ta centrální krabička může fungovat vlastně, dobře, jednak centrální krabička může být jenom to, že ty kabely jsou spojeny dohromady. V tu chvíli je to ta token ring topologie a vlastně jsme nic nezískali. Ale už docela brzo se objevily síťové krabičky, které bych chtěl nazvat z dnešního pohledu hubem. Takže si tady uděláme třeba nějaký seznam síťových krabiček. A v jednoduchosti, co takový hub dělá? Hub poslouchá na všech těch spojeních, která do něj vedou, na všech kabelech. A když potom přijdou nějaká data, třeba tady ta šipka, tak ta data rozpošle všem ostatním. Za chvilku se asi pak uvidíme nějaké detaily, jak se třeba zajistí, aby se ty stroje nějak nepřekřikovaly, ale hub v podstatě je takový multiopakovač. Prostě něco dostane na nějakém vstupu a rozpošle to všem ostatním. To je ještě docela v pohodě pro sítě, které jsou do velikosti třeba pošťávačky třeba v jednotkách strojů, které jsou v nich připojené. Ale kdyby jsme dneska třeba na úrovni internetu zkusili nasadit huby, tak by to znamenalo, že vlastně třeba, když to vezmu v rámci nějaké sítě třeba ve škole, tak na každý počítač ve škole by šel provoz generovaný všema ostatníma počítačema. Prostě kdyby jeden počítač vyslal request, chci stáhnout ze školního serveru tady to 100 megové video, tak by poslal tady ten request. Ten request by se rozposlal všem strojům v síti, většina by ho odignorovala, by se ho přečetla a zahodila, protože není určeno pro ně, a akorát server by zjistil, aha, to je request, který je určený mně, já mám to video, tak já ho pošlu a pošlu to video, a pošlu ho sérii spoustu paketů. Paket je taková malá jednotka komunikace po síti, většinou má třeba něco okolo 1,5 KB. A tady těch spoustu paketů pošle zase zpátky, s tím, že hub by to rozposlal na všechny počítače v té síti ve škole a většina z nich by se ty pakety jenom vždycky přečetla a zjistila by, že nejsou pro ně a se by je zhodila. Ale už by tím byla naplněná část kapacity jejich linky. Takže kdyby tady tu věc dělalo, nebo kdyby tam byl větší síťový provoz, tak se velmi rychle zaplní kapacita každé linky provozem, který je vlastně úplně na nic. No. Správnou odpovědí na tohleto, nebo řešením je vědět, kdo je kde připojený a rozposílat to jenom tam, kam by ten provoz měl jít. Proto taková druhá generace magických síťových krabiček je switch. Switch je takový chytrý hub. Všimněte si, že jsme prozatím úplně vynechávali nějaké identifikace počítačů. Ať už pomocí asi IP adres, které jste všichni znáte, nebo pomocí jakýchkoliv jiných adres. Prozatím jsme to v našich sítích moc nepotřebovali. Teďka už nějakou identifikaci počítače budeme potřebovat. No a co vás napadá za způsoby, jak identifikovat počítač? No proč to prostě nemůžeme vrátit odesílateli? No, ale pokud chceš něco vrátit odesílateli, tak potřebuješ vědět, kdo ten odesílatel byl. No byl to tenhle zelený kabel. No, tady to sice já pošlu po stejném kabelu zpátky, ale aby mi to rozposlal všude. Co já potřebuji, jsou nějaké adresy. Abych prostě viděl jednak mohl na tu obálku napsat adresu, komu to posílám, tak zároveň, aby pak třeba ten, kdo to dostane, tak mohl použít moji zpáteční adresu a poslat mi to zpátky. No a asi jste se už potkali s pojmem IP adresa. Tak ta sice existuje, ale tu zatím odloženě bokem. Ta se vlastně na té úrovni vůbec neuplatňuje. To, co se tady uplatňuje takzvaná MAC adresa. Tak. A co je to MAC adresa? MAC adresa je fyzická adresa síťové karty. Fyzická adresa té karty zůstává vlastně po celý život. Už je vyrobená s nějakým konkrétním číslem, s nějakou konkrétní adresou. A tady to číslo, tady ta MAC adresa té karty zůstane už do konce života, ať ten počítač vezmu a připojím tady u sebe doma, nebo ať ho odvezu třeba na druhý konec světa a tam ho připojím do sítě, tak pořád tu MAC adresu má stejnou. Je to prostě něco jako sériové číslo. A tady ta věc už mi stačí k tomu, aby mohl fungovat switch. Vlastně občas se dá potkat s tím, že fungování sítě se dělí do nějakých úrovní nebo vrstev. Existuje nějaký teoretický vrstevnatý model, který má těch vrstev 7, ale v praxi se nepoužívá a je vlastně nefunkční, ale to, s čím se asi můžeme potkat a vlastně co chci postupně postavit, je TCP/IP, což je síťový model, který úplně bez podpá nějakou fyzickou vrstvu. Fyzická vrstva jsou prostě dráty. A co vlastně patří do té fyzické vrstvy je způsob, jakým se kódují jedničky a nuly na tom drátu. Spadá se třeba to, jaké napětí je jednička, jaké napětí je nula, jestli se tam posílají nějaké synchronizace, aby se poznalo, kde třeba začíná zajímavý úsek, nějaké samoopravné koordinát a to fyzické nosiče, prostě takovéhle věci. To je fyzická vrstva. Mohl bych mít ještě otázku. Povídej. Jak je zajištěna unikátnost MAC adres? Jsou tak dlouhé, že náhoda je dostatečná, nebo? To je dobrá otázka. Ona vlastně je zajištěna úplně není. MAC adresa se skládá ze dvou částí. Já si tady sáhnu nějakou MAC adresu z kopíru, třeba to, co tady mám já. Tak, nějaká typická tady je. Tak, a teď si myslím, že jsem snad povede vložit. Tak, jo, tady máme nějakou MAC adresu. Tady to je konkrétně MAC adresa nějakého, myslím, že to je pevná síťovka Ethernet v mém počítači. A tady to je série bytů, kterých se skládá napsané hexadecimálně a nějaký prefix té MAC adresy, myslím si, že v tomto případě Titan, je vyhrazený výrobci. V tomto případě to je Lenovo ThinkPad. A ten výrobce si to pak už se o ten zbytek pak stará už sám. To znamená, přidělej to nějak sekvenčně, ale může se stát, že už těch síťových karet vyrobil tak moc, že prostě musí nějakým dvěma síťovým kartám na stejnou MAC adresu. Je to věc, která se může stát, ale je velmi nepravděpodobné, že by se dva počítače se stejnou MAC adresou potkali v jedné síti. Pokud se tak stane, tak se část věcí rozbije. Přesně oběma budou chodit vlastně ty stejné pakety a musí si z nich pak nějak prostě jiné protokoly poznat, kdo je kdo. Tak viděl jsem tu nějaký další dotaz ještě, nebo si někdo hlásil? No zase já. No u hubu, jak když něco posílá, tak to posílá všem. Jak se zajistily kolize, když zorovinka chce v tu dobu něco taky poslat, nějaký počítač do hubu, když vysílá a tak? Jo, nebo něco podobného. No, to je vlastně zajištěný tím, že ty linky fungují obousměrně, že vlastně v jednu chvíli může vysílat i přijímat. Je to zajištěný, protože tady ty linky, typicky když jsou třeba ethernetové kabely, tak mají více pásů. To jsou vlastně dva kabely. V podstatě to je to nejvyšší pojetí prostě dvojice kabelů samostatných, kde jeden se posílá, nebo používá v jednom směru, druhý se používá ve druhém směru. To je asi nejjednodušší představa. Trochu zajímavější to pak začíná být třeba, nevím, u optických vláken, která taky uklidně slouží jako fyzická vrstva. Tam se počítá s tím, že světlo, kterým do toho kabelu svítím na jedné straně, tak se nějak neruší s tou opačnou světelnou vlnou, která jde z druhé strany. A skutečně ty kabely jsou zkonstruované tak, aby mohl i přes optický kabel najednou vysílat a přijímat. To jsou vlastně dvě různé světelné vlny. Takže tam, na tom hubu je to zajištění, takže nevadí, když hub vysílá a zároveň přijímá. Takže umí ten hub nějak multitaskovat, že když zrovna vysílá něco hodně velkého, tak když zrovna zase nějaký počítač chce něco, tak jako multitaskuje nebo počká, nebo... Aha. To záleží pak na konkrétní implementaci toho hubu. Typicky má nějaký input buffery, že v momentě, kdy mu něco přijde, tak si to uloží do nějakého hardwareového bufferu, kam se vejde nějaké množství dat. A pak tady ten buffer, v momentě, kdy je čas na vysílání, kdy má volno, tak ho pošle ostatním. Takže ano, ten hub má nějakou kapacitu, jak si pamatovat část věcí a poslat o kousek později. O kousek později jsou v řádu milisekund, malých milisekund. Takže buffer plný, tak má klient smůlu a ani to moc nezjistí? Jenom tím, že nedostane to, co chtěl? Tak, dobrá otázka. Klient to zjistí a vlastně asi nejlíp teďka vysvětlím, když se podívám na to, jak funguje linková vrstva. Tak jsem tady mluvil o tom, že máme nějakou fyzickou vrstvu, co jsou skutečně jakoby, ty technologie potřební pro to, aby tam fyzicky vyhly jedničky a nuly. Tak nad ní je vrstva linková, která právě už operuje s těma MAC adresama. A po té vrstvě putují takzvané síťové rámce. Já si tady dělám trochu prostor. A podíváme se vlastně, jak to funguje. Rámce jsou vlastně, tam si říct, takové obálky na data. Každý ten rámec má, když jsem představil jako proud dat, tak má nějakou hlavičku, obsah a pak ty patičku, možná asi ještě lepší bude, jestli jsem plásnu obrázek. A zprávy se ho zmenším. Já to už si o mé otázce nebavíme. No, já se k ní dostanu trochu oklikou. Ah. Ne, tak jestli má smůlu a opravdu ještě ani to nemá žádný způsob, jak to vůbec zjistit, že to neprošlo, jenom že ty data prostě nedostane. No, jisté způsoby tam jsou a dostanu se k tomu trochu oklikou. No, ten hub nemůže poslat, že to neprošlo, protože by to poslal úplně všem. On to může poslat splátky, hub ví, odkud to dostal. Nebo z jaké strany se mu naplnil buffer. Takže v tom, na té straně v podstatě, co může dělat, a některé huby to umí dělat, tak je, že odpovídá, má plno a nepřijímá to. Když je hub takový chytrý, tak na co jsou ty MAC adresy? No, k tomu se dostanu postupně. Tak. Jak jsem říkal, tak na úrovni té linkové vrstvy, kde se používají MAC adresy, tak putují rámce. Možná lépe to bude vidět na tady tom obrázku. Rámec je to nejspodnější. Tak, a pak potom vrstvy nad ní si vysvětlíme v zápětí. Rámec je vlastně proud dat, který začíná nějakou hlavičkou, pak obsahuje data, ty soubory jedniček a nul, a pak obsahuje nějakou patičku. V hlavičce toho rámce tak jsou uvedeny věci, jako je MAC adresa a vysílatele, tak je tam MAC adresa příjemce. Je tam taky délka. A potom ještě můžu být nějaké flagy, ale to nám teďka stačí. Takže já když jako nějaký síťový device, jako jsem síťová karta nebo hub, nebo cokoliv, co poslouchá na síti, tak tady potkám hlavičku rámce, z ní si přečtu, kdo to posílá, komu to posílá a jak jsou dlouhá ta data. A tady tu věc vybalím. Na konci mi pak ještě přijde patička, která obsahuje kontrolní součet a tím si zkontroluji, že třeba nikdy nedošlo k tomu, že by vlivem třeba nějakého zbouřilého elektronu došlo k tomu, že se ty data poškodily. A pokud je to všechno v pořádku, tak mám ten obsah, ať už ten obsah je cokoliv, to mě jako linkover to nezajímá. A vím, na kterou adresu tady ta věc chce dojít. Pokud to je moje adresa, tak je to skvělé, dostalo se to ke svému příjemci a já to nějak zpracuju. Pokud to ale není moje adresa, pokud jsem třeba ten hub, tak se podívám do své interní směrovací tabulky, konkrétně do tzv. ARP tabulky. Pardon, ARP tabulka ještě ne, ARP tabulka bude za chvíli. Tady to je odlišná tabulka. Asi nemá žádnou konkrétní zkratku, ale je to tabulka, která říká, že když jsem hub a mám nějaké porty, tak na kterém portu sídlí která MAC adresa, nebo za kterým portem se schovává nějaká MAC adresa. Ono tam nemusí přímo sídlit. To může být tak, že tady ještě někde... A si bavíme o hubu a ne o switchi? Pravda. Bavíme se o tom hubu, když něco posílá, tak ho posílá všem. Ano, pravda. Teď už se bavíme o switchi. Děkuji za opravu. A ono, to, za kterým portem se schovává která MAC adresa, nemusí znamenat, že tam sídlí přímo, ale klidně může být v sérii za sebou zapojeno několik takových síťových krabiček a tady těch počítačů může být víc. Ale já vím, že když se mi ozývá jako odesílatel MAC adresa 1, 2, 3, 4, takže mi přichází z tady toho portu. Mám teda poznamenáno, že asi sídlí někde tady. To znamená, že když mi přijde rámec, který chce být poslán MAC adresa 1, 2, 3, 4, tak ho pošlu jenom tady tou cestou. A tím se postarám o to, abych nezahlcoval ostatní síťový provoz. No, ale co když takovýhle záznam v tabulce nemám? V tu chvíli nemám jinou možnost, než to poslat všem. Ono, co se pak typicky stane, je, že ten příjemce odpoví a pošle nějakou odpověď nazpátek, kde naopak on bude uveden jako odesílatel a ten původní klient jako příjemce. A v tu chvíli už se tady do tabulky může poznat, jo, aha, MAC adresa 1, 2, 3, 4 sídlí za tady tím portem. Takže co dělám, že kdykoliv mi přijde rámec s nějakou adresou odesílatele, tak si poznamenám, že aha, tady ten odesílatel bydlí tady a když vím, kde bydlí příjemce, tak to pošlu jenom tam. Pokud nevím, kde bydlí příjemce, tak se zachovám tím hloupějším způsobem a pošlu to všem. Ale protože se ty počítače moc často nepřipojují, tak je tady to fungování docela v pohodě. To, aby fungovalo to jejich připojování třeba do jiného portu, tak je dělané většinou docela chytře, třeba takže v momentě, když se ten daný port odpojí, tak si ten switch vymaže tu danou tabulku a taky ty záznamy, že v té tabulce mohou mít nějakou životnost. Navíc, v momentě, když se mi ta MAC adresa ozve z nového směru, tak to zároveň vymažu z těch ostatních tabulek. Takže tím jsme si postavili nějakou linkovou vrstvu. Ano, další dotaz? No, v rámci, jak je uvedena adresa toho příjemce, tak může to být i nějaký klient, nebo mluvíme o přímém připojení k tomu hubu, ke kterému máme... Ten příjemce může být kdokoliv, kdo se nachází na té síti. jakákoliv síťová karta. Ten hub, pokud je to čistě jenom hub nebo hloupý switch, který nemá žádné manažovatelné rozhraní, tak on sám o sobě žádnou adresu nemá, protože se vlastně za ní logicky nic neschovává. Ale třeba v momentě, kdy je to nějaký chytrý switch, který se dá manažovat, nebo třeba už je to switch, který je vystavený třeba do takového toho typického domácího routeru, tak tam už ten samotný, tam už má svůj MAC adresu, protože třeba na to přijde nějaké webové rozhraní. Takže ten svůj výkon hub, ten switch ani nemá tu adresu? Pokud je to skutečně hloupý hub nebo hloupý switch, tak nemusí mít žádnou svůj MAC adresu. No, tady máme takový jednoduchý příklad, ale kdybychom měli třeba více hubů napojených na sebe, tak jak by to fungovalo? Že by, kdyby třeba bylo nutné, aby jeden hub poslal ten request do druhého hubu, aby ten druhý hub to poslal tam, kam to patří? To jsem tady právě před chvilkou ukazoval, to je tady ten druhý, já to možná teďka zvýrazním lepší. Tak má to fungovat tak, že všechny huby musí mít přístup ke všemu, což v celku podkopává důvod, proč mít více hubů? No, důvod, proč mít více takových, a v případě už to teda jsou switche, pokud si pamatují ty věci, proč jich mít více, je, že třeba mám vícepatrovou budovu, nějaký rodinný dům, a v každém patře mám v jedné třeba technické místnosti nějaký ten switch, který pak má připojení s kabelama k tím počítačům na daném patře. A mezi sebou jsou propojení kabelem akorát jedním. V momentě, kdybych to všechno chtěl tahat třeba do suterénu, tak zbytečně musím skrz nějaké stoupačky nebo nějaké technické vedení tahat tolik kabelů, kolik tam mám těch počítačů. Takže řekněme, že každé patro má svůj switch pro ty lokální, a co když se chtějí mluvit patra mezi sebou? No, tak to funguje, to jsem tady ukazoval, ale povím to znova. Tady máme ty dva síťové prvky, to jsou dva switche. A já tady ten notebook chci poslat síťový nebo linkový rámec třeba pro tady ten server a vím jeho MAC adresu, protože jsem mi tam třeba správce zapsal ručně. No, tak já pošlu svý rámec s mojí adresou odesílatele, nechci třeba ta adresa 1, 2, 3, 4. Tady má třeba adresu 5, 6, 7, 8. A já to pošlu. Já si teď budu trackovat třeba takhle. Tady pošlu rámec sem. Tady ten switch neví nic o tom, kde sídlí adresa 5678, bude se doposud neozvat. No, to je právě to, co mě zajímá, jak to může vědět, kam to jako má poslat, když tak, nemá na lokální síti, tak to rozpošle ostatním, nebo? Když vydržíš, tak já to ukážu. V tuto chvíli on neví, kde ta adresa je, takže co udělá, že to pošle všem. Pošle to sem, pošle to sem, pošle to sem, pošle to sem. Tady ty všichni počítače, tady ty tři zjistí, to není moje MAC adresa, a ten rámec prostě zahodí. Už jejich síťová karta to zahodí. No a takže tady podstavová už nemusíme starat a přijde to sem. Tady zase nevím, kde se nachází adresa 5678, tak to rozpočtu na všechny strany, teda s výjimkou té strany, ze které jsem to dostal. Já to pošlu sem, sem a sem. No a tady zase počítače jsou tady jako zahodí, protože to není jejich MAC adresa. Tady ten to ale přijme a zpracuje to dál. Prostě předá ten obsah na vyšší vrstvu, dojde to třeba k nějakému web serveru, ten odpoví a zase to pošle zpátky. A na linkové vrstvě přijde úkol, odešli tady to zpátky na adresu 1234. Tak zase linková vrstva vyrobí rámec s odesílatelem 5678, a příjemcem 1, 2, 3, 4. Je to sem. Tady se si mohli třeba nějakou jinou barvu. třeba tady ta procesoř zpátek. Přijde to sem. A tady on už ví, z jaké strany mu přišel sítivý rámec odesílatem 1.2.3.4. Bylo to přes tady ten port. Takže už to pošle jenom sem. A zároveň si uloží, že 5.6.7.8 vybí tady. Na jednom portu. A tady úplně stejně. Tady ten switch ví, ze které strany mu přišel rámec s adresy 1.2.3.4, takže ho na zpátek pošle tudy. A zároveň si uloží, aha, někde za tím portem bydlí 5.6.7.8. A takhle to celý funguje. Aha. A kdyby byl zapomnětlivý, tak by byl úplně stejný proces, jako se to posílalo tam, akorát naopak? Jo, přesně tak. A ten hub nebo switch to posílá úplně všude, protože neví, kdo je klient a kdo je hub? Posílá to úplně všude s výjimkou cesty, po kterým to přišlo. Jistě. No, že ty requesty posílá klientům, kteří o tom nic neví, takže to dělá kvůli tomu, že neví, kdo je hub a kdo je klient? No, on nějak nerozlišuje, kdo je hub, kdo je klient. Pro ně to jsou prostě odchozí cesty. Pošle to po všech odchozích cestách. Tak. Tak tedy vrstva linková. A dokud máme malé sítě, tak je to použitelné, ale jenom takým jako hodně neohrabaným způsobem, že bych jako správce tady té sítě musel na všech počítačích nastavit ty MAC adresy všech ostatních, s kým mají komunikovat. Tady tomu bych nastavil, pokud chceš komunikovat s web serverem, komunikuj s adresou 5678. Pokud chceš komunikovat s nějakým serverem, co ovládá lednici, tak musíš komunikovat s tady tou jinou adresou. A dokud je to malá síť, tak se to ještě dá nastavit ručně, ale je to velmi otravné. Tady prostě neexistuje žádný mechanismus, jak to zjistit automaticky. No, proto nad linkovou vrstvou existuje vrstva síťová. Tady je teda nazvaná internet, ale je to síťová nebo IP vrstva. A ta už operuje s námi docela známými IP adresami. IP adresu jste všichni asi viděli, nebo aspoň IP adresu verze 4. IPv4 vypadá třeba jako 192, 103, 22, 15. Jsou to 4 čísla z rozsahu 0 až 255, neboli přesně jsou to 4 bajty. Můžete si říct, dejte to další adresa, stejně jako tady byla MAC adresa, která těch bajtů měla dokonce 6. To se zapíše trochu jinak. Ale na IP adrese je důležité to, že IP adresy nejsou reprezentace něčeho jako výrobní číslo, ale IP adresa je spíš reprezentace toho, kde která věc bydlí. Ukazuje to jistým způsobem nějakou síťovou polohu. Prostě MAC adresa je něco jako naše rodné číslo, ale IP adresa je něco jako naše poštovní adresa. Takže když se přestěhuju, tak mám sice furt stejné rodné číslo, ale změní se moje poštovní adresa. Tak, pak pro doplnění, když jsem tady uvedl, že máme IP adresy verze 4, tak poslední dobou se rozváhají IP adresy verze 6, které těch bajtů mají víc. Konkrétně jsou to 16-bajtové adresy. A rozmáhají se, protože IP adresy verze 4 jsou prakticky vyčerpané, prostě došly. K tomu pak třeba v nějakém okénku na konci, jak tady ty věci můžou fungovat souběžně. Ale pro jednoduchost, tak se tady budeme držet IP adres verze 4. No a u toho je asi ještě dobré zmínit, jak to pak funguje nějak hierarchicky, než se pak podíváme třeba, jak se pomocí IP adres dají posílat věci po lokální síti. Tak když si představíme nějakou hierarchii, nebo představíme si velmi jednoduchý případ, než tady ten blášek je internet. Někde tady bude sedět chytřejší síťová krabička, kterou budeme nazývat router. To je ještě o trochu víc chytřejší jak switch. A tady za tím routerem bude bydlet třeba nějaká naše domácí síť. Já tady si budu nějaké počítače, bych je tak zvládl, tak by to bylo určitě pěknější, ale snad tady ta ilustrace postačí. A tady ten počítač, nebo klidně nějaký server, co tady síti bude taky bydlet, tak má nějakou IP adresu. Řekněme, že nebo všemi ta hierarchie, tak ta je v tom, že všechny počítače v tady té jedné malé síti mají stejný prefix. Neboli stejnou počáteční část IP adresy. Když si tady nějakou IP adresu vymyslím, tak třeba všechny můžou mít IP adresu, která začíná na 82, 13, 10 a něco. Třeba tady ten bude mít 82, 13, 10 a třeba tečka 1, tady ten bude mít tečka 2, tečka 3 a tak dále. Pak povím, že tady ta síť, co jsem si tady zakruškoval červeně, která je skrytá třeba tady tím routerem, tak má síťový prefix tohleto lomeno, přesně to zapíšu, že má síťový prefix, tady na konci bude 0 lomeno 24. Teď, co to znamená? Tady ten formát zápisu je takzvaný CIDR formát. To jenom, ať máme nějaký pojem. Ale ta 24 říká, na které pozici se rozsekává adresa sítě a vnitřní adresy. Neboli, říkal jsem, IP adresa verze 4 má 4 byty, to je 32 bitů. To lomeno 24 říká, že prvních 24 bitů, neboli tady ty první 3 byty, první 3 čísla v tady tom tečkovém zápise, jsou adresa sítě a posledních 8 bitů, nebo ten poslední byte, je pak vnitřní adresa v té síti. Tady ta věc se nemusí dělit i na tady těch pevných hranicích. Klidně se dá potkat třeba adresa, která má lomeno 22, ale do toho teď nebudeme zabíhat, to by bylo zbytečně složitější. Co jste ale asi mohli potkat v nějakém síťovém nastavení, je takzvaná maska sítě. Maska sítě je vlastně tohle. Akorát je tady zapsaná v tom formátu lomeno nějaké číslo, kdybych si ji rozepsal, jak jste ji možná už viděli, v takovém případě by to bylo 255, 255, 255, 0. Neboli, jestli se to došlo binárně, je to prostě číslo, které má 24 jedniček, a tady pak už samé nuly. To je vlastně přepis tady toho čísla. Takže maska sítě je tohle i tohle. Je to úplně ekvivalentní Dneska se čím dál tím častěji používá tady ten zápis, protože je prostě kratší, ale zápis je to úplně stejný. Prostě buď můžu mít zadanou IP adresu a masku sítě, nebo můžu mít zadanou IP adresu v takzvaném tom CIDR formátu s lomítkem na konci. Je to jedno a to samé. No, co to pak pro mě jako pro nějaký počítač znamená? Třeba tady ta dvojka. Tak v tu chvíli mám adresu 82.13.10.2 a moje maska sítě je tady to lomeno 24. Tak, v tu chvíli, co ještě potřebuji do kompletního síťového nastavení, tak je teda vlastně ta IP a maska, to tady mám. A poslední věc, co mi schází, je gateway. A to je vlastně kompletní síťové nastavení. No, k čemu se to hodí? V momentě, kdy chci komunikovat s nějakou IP adresou, která je uvnitř mé sítě, třeba v momentě, kdybych chtěl komunikovat s adresou 82.13.10.3, tak poznám, aha, změna je jenom tady uvnitř mé sítě, to znamená, je to lokální komunikace a v tu chvíli s ním komunikuju napřímo. Nemusí to jít nikam ven do internetu, komunikuju přímo. No ale v momentě, kdybych si chtěl komunikovat třeba s adresou 1.2.3.4, tak poznám, aha, tady ta adresa má jiný síťový prefix, patří do jiné sítě, to znamená, že já s ním nemůžu komunikovat napřímo, nemám mezi sebou žádné přímé spojení, ale musím tady tu svoji komunikaci poslat na gateway, nebo na síťovou bránu. V běžném domácím případě je to právě ta krabička, router, který je z jedné strany připojený do internetu a z druhé strany jsou do něj připojené počítače, co mám doma, ať už drátem nebo Wi-Finou. No a ten router s tím potom udělá správnou routovací magii. Je to pošle správně do internetu. V případě domácího routeru, tak ten uplink do internetu je jenom jeden. V případě nějakých velkých síťových routerů, tak těch uplinků může být víc. Oni můžou být propojené třeba nějakým takovýmto způsobem. A tady ten router, ten velký síťový router, už se musí rozhodnout, kterou cestou to bude lepší poslat, aby se to dostalo k adrese 1.2.3.4, která pak třeba může být někde tady. Tak, to prozatím odložím. A o routování uvnitř internetu se povídáme na chvilku. Teď si ale tady vrátíme k našemu obrázku o tom, jak to funguje uvnitř tady máme jedné sítě. Já třeba vím, že chci poslat nějakou komunikaci na tu IP adresu 1.2.3.4, která ale sídlí někde venku v internetu. To znamená, že mi dojde, aha, tak já nebudu komunikovat s nikým napřímo, ale já prostě teďka budu komunikovat s mojí gateway, s mým síťovým routerem. A to znamená, že teďka v tuto chvíli pošlu komunikaci, možná tady jsem nezvolil tu jedničku úplně chytře, teď pošlu komunikaci tady na můj router, který hodně typicky má právě adresu končící na .1. Možná pokud jste si třeba doma konfigurovali Wi-Fi, tak jste hodně často přistupovali na adresu 192.168.1.1. Tak to je přesně ten router. To, co máte nastaveno jako gateway. No, ale teď tady nastává problém. My jsme si tady zavedli hezky fungující komunikaci na té linkové vrstvě, kdy se spolu všichni tady kamarádi počítače baví tím, že znají svoje MAC adresy. No, já tady říkám, že chci komunikovat s někým, kdo má nějakou IP adresu, ale jak já zjistím, kdo má jakou IP adresu? K tomu se hodí ARP, a hned se k němu dostaneme, ale vidím, že tady je nějaký dotaz, nebo byl tady dotaz. No tak to 192, 168 a tak dále, to je jakoby speciální IP adresa, která je vyhrazená pro lokální komunikaci. Jo, ano, je to přesně tak. Některé rozsahy IP adres, třeba ta adresa ze 192, 168 je vyhrazená, stejně jako třeba zase jiný speciální IP adresy 127 cokoliv, nebo třeba 10 a cokoliv dalšího. To jsou speciální IP adresy. No, takže vlastně používat pravou IP adresu na lokální komunikaci je poněkud zbytečné. No, záleží, jestli je tvoje síť natovaná nebo ne. Ona tu se asi může povědět potom. Já si tady napíšu někam do poznámek na okraj, že chceme vrátit k NATu, když jsme to nachousli, ale prozatím předpokládáme, že naše síť je takzvaně průhledná. Prostě používám jenom vnější IP adresy, akorát jsou strukturované do nějakých sítí. Na tom si to budeme komplikovat za chvíli. Ale teď teda předám se nějaký problém. Já vím, že chci komunikovat s nějakou IP adresou. Tady se prostě počítač připojí do lokální sítě a teď se rozhodnu, já bych chtěl komunikovat s adresou 192, 168, když tady padla 1.1. Ale já nevím, kdo tuto adresu má. Tak existuje speciální adresa, nebo přesněji v každé síti existuje speciální adresa, kde ta lokální část se skládá ze samých jedniček. V tom případě by to bylo 192.168.1.255, což je takzvaný broadcast. To je adresa, kterou v podstatě přijímají všichni. Takže co já udělám, je, že pošlu paket. Paket už je tady ten vyšší level, jako vyšší vrstva, která se pak balí do toho síťového rámce. A já pošlu paket, který zase v hlavičce má zdrojovou IP adresu, cílovou IP adresu a ještě pár dalších věcí. A jako cílovou IP adresu nastavím tu broadcastovou adresu. Takže prvním krokem je nějaký broadcast. A v tom broadcastu se zeptám, kdo má a tady ta IP adresa. 192.168.1.1. Tím, že to je broadcast, tak v tuto chvíli se teď už to můžeme nazývat router, tak to rozpošle všem. A ten, kdo tu IP adresu vlastní, ten to typicky ví, že jako IP adresu vlastní, tak odpoví. Já, nějaká MAC adresa, vlastním tuhle IP adresu. No a potom si to uložím na té ARP tabulky. A teďka už ji můžu komunikovat napřímo. Teďka vím, že tady můj router, na který vlastně reálně tu zprávu chci poslat, tak má MAC adresu, tady ještě máme třeba 1.3.5.7 a pošlu to na MAC adresu 1.3.5.7. Tady je trochu vidět, že vlastně celá tady ty síťové věci byly navržené v době, kdy se hodně počítalo s tím, že věcem, co jsou na síti, se prostě dá věřit. Že tady kdokoliv, kdo bude dostat ten broadcast, tak může odpovědět, že tu IP adresu vlastní, může zalhat. A v tu chvíli se část věcí rozbije a může se, pokud bude lhát dostatečně nahlas, to znamená, že třeba bude sám od sebe posílat ty odpovědi velmi často, tak může tím překřížet oprávněného vlastníka a pak se tím může stát, že komunikace určená pro tuto adresu, třeba určená tady pro ten router, tak jako první půjde třeba sem a až odsaď pak půjde ven do internetu. Tady bylo asi na samostatnou přednášku o síťových údosích, ale dají se takhle realizovat nějaké útoky MITM, neboli man in the middle, prostě vstoupit do prostřed nějaké komunikace jako prostředník. No, ale... Co by router dělal v situaci, když by dostal druhou odpovědí na vyřešený úkol, která se prostě liší, když by viděl man in the middle attack? No, tak zase přemostí jinak, nebo nemůže vidět, kdo má pravdu? No, on nemůže vidět, kdo má pravdu, takže právě typicky ten, kdo bude posílat tu odpověď nejčastěji, tak, tak v té tabulce zůstane jako poslední a tomu se prostě ta komunikace bude posílat. Takže prostě ano, tady to je hodně náchylné na útok a na lokální síti. Když už se jednou router rozhodne, jak to teda bude, tak se to teda už nedá změnit, když pak třeba bude hlasitější. Záznam v tabulce má nějakou životnost a typicky pokaždý, když dostane odpověď, tak si ho přepíše. A všechny věci v síti občas posílají obecný ARP dotaz a obecnou ARP odpověď, jakože ano, jsem furt tady a furt mám tady tu adresu. Ale pokud ten útočník bude posílat třeba 10x za sekundu, já mám tady tu IP adresu, tak tím jakéhokoliv běžného klienta připojeného do té sítě prostě překříží. Takže běžný klient má tuto situaci vyřešit tak, že má zahltit server svými příkazy, což... No, jak tady tu situaci vyřešit, tak... Jednak je dobré to asi detekovat, to se docela často pokna děje, když se dá všimnout a jsou kontrolní programy, které kontrolují, že se v síti děje něco divného. Ale většinou, co je potřeba, je nespoléhat na to, že linková vrstva je nějaká bezpečná. Ta vlastně je potřeba nespoléhat na to, že se nikdo nemůže napíknout na nějaký kabel, protože stejně jako se tady udělá man in the middle útok na linkové vrstvě, tak se dá udělat man in the middle útok na fyzické vrstvě, že skutečně někdo štípne kabel a do toho kabelu doprostřed prostě jako mezi kus dá něco útočného. Takže je potřeba nespoléhat na to, že tady ta věc je bezpečná a je potřeba nad tím, až vysoko nad tím, konkrétně tady na aplikační vrstvě udělat nějakou bezpečnost, abych mohl věřit tomu, s kým komunikuju. Prostě, aby ta komunikace byla šifrovaná a nějak ověřená. Třeba HTTPS. Když komunikuju s nějakým webem přes HTTPS, tak ať se mi na mojí komunikaci napíchne kdokoliv, tak tím, že to je šifrovaný, že tam jsou certifikáty a certifikační autority, tak s tím stejně nic nezmůže. A dají se falšovat MAC adresy? Ano, MAC adresy se dají falšovat. Moderní karty to umějí. No a co s tím? No, typicky, když se to v nějaké síti děje, tak ta síť může přestat fungovat, prostě se rozbije, ale právě když spolíháš na to, že ty důležité věci děláš přes spojení, které je šifrované, které ještě má nějaké další úrovně zabezpečení, tak to nejhorší, co se ti může stát, je, že ta síť prostě přestane fungovat, ale nestane se ti, že by někdo ukradl tvoje data. Takže je potřeba k tomu přistupovat tak, že sítě jsou nebezpečné a je potřeba na těch vyšších úrovních nějakou bezpečnost vystavět. Tomu se možná ještě ke konci dostaneme. No, ale když to teda zrekapituluji, jsme si postavili, tak úplně ve spodu máme prostě dáty, fyzickou vrstvu. Nad tím máme linkovou vrstvu, po které běhají nějaké síťové rámce. Já se vůbec nestarají o to, co mají uvnitř, ale prostě uvnitř nesou nějaká data. A tady se používají ty MAC adresy. nad tím, vlastně, nebo nad tím, nebo možná ještě lépe řečeno uvnitř těch síťových rámců běhají takzvané IP pakety. A IP pakety už zůstávají stejné po celou dobu toho, co jdou od desítatele k příjemci. A jenom skákají skrz různé sítě. Prostě tady pošlu nějaký IP paket, ten na tady té části trasy bude jako jeden síťový rámec. Na tady té části trasy bude jako druhý síťový rámec. Tady pak bude dál, zase jako v tady té lokální síti mezi tady na dvěma routery. A tak dál, ale uvnitř těch rámců zůstává pořád v podstatě ten stejný paket. Než doputuje třeba tady k té cílové adrese 1, 2, 3, 4. No. A ještě si možná pojďme tady ukázat, jak, co vlastně obsahuje ten IP paket, aspoň v rychlosti. Tady si pořídíme novou stránku. A já si tady přetáhnu, až si tady najdu správný obrázek. Jo. Pardon. Samozřejmě přetáhnu to, tak to úplně nefunguje. Tak to musím vykopírovat ručně. Tak. Tak, tady to, co jsem si sem právě natáhl, tak je hlavička IP paketu. Tak. Co tady vidíme, je, tady je trap se stílem IPv4 paketu. Tady je zdrojová IP adresa a cílová IP adresa. To je asi docela jasné. Odesílatel a příjemce. A ty mají tady prostor 32 bitů, od 0 do 31. Tady to jsou prostě prostor akorát, aby se tam vyšla ta IP adresa. Pak tady v prvních první dva bity, po 3 bity, tak je verze protokolu, kde tady pro IPv4 zapsána prostě čtyřka. A tady ta věc říká IHL, to je Internet Header Length, neboli jak je dlouhá hlavička. Přesněji je to tady to číslo. Protože hlavička může mít nějaké přídavky. Pak je tady zapsaná celková délka toho paketu. To je, jak je to dlouhý odsaď až sem. Potom tady jsou nějaké příznaky. Jsou tam flagy, třeba jestli to je, jestli ten paket je nějak fragmentovaný a jestli je to třeba první fragment nebo pokračování. Tady slouží ten fragment offset, pokud je to nějaké pokračování, ale pro jednoduchost, než jsou teďka naše všechny pakety v celku a jednotlivé. Pak je tady nějaký kontrolní součet, jenom té hlavičky. Protože obsah pak má typicky svůj vlastní kontrolní součet. Zase v momentě, kdy přijmu IP paket, tak si zkontroluji, že kontrolní součet hlavičky sedí. Pokud ne, tak se rozběhá cestu a prostě to zahodím. A poslední dvě zajímavé věci, pro nás taky je protokol. To je číslo protokolu, který je uvnitř. To uvnitř pak může být třeba TCP nebo UDP protokol, nebo spousta jiných. Myslím, že existuje něco jako 143 známých protokolů, ale TCP nebo UDP jsou nejpoužívanější. A poslední věc zajímavá pro nás je tady to TTL. A je to věc, která brání takzvaný, brání to zombie paketům. TTL je totiž číslo, které, nebo ta zkrátka znamená time to live. A říká, jak dlouho ten paket má ještě žít. No a pokaždý, Když tady ten paket takhle přeskočí z jednoho routeru na další, tak se mu TTL sníží o 1. Tady třeba startuje z TTL 15, tady už má TTL 14, 13, 12, 11, 10. No a v momentě, kdy mu TTL poklesne na 0, tak už se neposílá dál a zahodí se. Tady to se dělá z toho důvodu, kdyby tady v síti byly třeba špatně nastavené cesty a třeba tady ten by si myslel, že adresa 1, 2, 3, 4 je tady tím směrem, tady ten by si myslel, že adresa 1, 2, 3, 4 je tady tím směrem a tady ten by si myslel, že adresa 1, 2, 3, 4 je tady tím směrem. Tak co by se stalo, že ten paket by tam obíhal do nekonečna, jenom z toho důvodu, že to někdo špatně nastavil. A do tady té pasy vypadalo všechno tím víc a víc paketů. Pak by tady ta část internetu nedělala nic jiného, než by si pořád dokola přepočítal tady ten zombie paket. Tak aby se to nestalo, tak už v návrhu protokolu IP je internet protokol, nejstarší protokol internetu, je právě to TTL, které se sníží o 1 každým skokem. A v momentě, kdy dojde na 0, to znamená, že ten paket asi někde cyklí, tak se ten paket prostě zahodí a nepustí se dál. No. A kolik je TTL? TTL typicky bývá něco jako 64 na Linuxu a nebo 128 na Windowsech, to jsou výchozí hodnoty. Proč se to zvolilo takhle, tak nedá, nebo typicky počet přeskoků mezi jakýmkoliv dvěma počítači zapojenými do internetu nějak rozumně, tak je třeba do 20 maximálně. Pokud už to skáčí víc jak 20, tak je tam něco špatně, takže ta hodnota 64 je takový jako třeba trojnásobek běžného maxima, co se dá potkat. Prostě i pokud to skáče z nějakých... Můžeš komunikovat s někým na druhé straně země koule? Pokud komunikuješ s někým na druhé straně zeměkoule, tak docela často to je přes nějaký dlouhý optický kabely. A TTL-ko, třeba se tady můžu zkusit, pak si můžu předvíst nějaký pokusy třeba s připojením na servery, co jsou třeba v Austrálii. Ale je to vážně do třeba 10–15 maximálně skoků. Takže prostě, když to dosáhne, nebo se prostě TTL-ko klesne z těch 64 na 0, tak to většinou vážně znamená nějaký hodně velký síťový problém a ten paket se zahodí, bude někde síťí. Počkat, omlouvám se, ale jestli to chápu dobře, tak když by bylo třeba někde 129 routerů napojený za sebou v řadě a na konci by byl počítač, tak by nemohl s nikým komunikovat? Ano, přesně tak. Tak tady ten počítač se nedobouchá ven s defaultním TTL-kem. TTL to stanovuje odesílatele, takže kdyby věděl, že je v takovéto situaci, tak TTL může být, co tady je, myslím, že 8 bitů na TTL, takže může být až 255, ale jako, ano, pokud by někdo bydl za takovým množstvím routerů, i pokud by jich třeba 255, tak už nemá žádnou šanci se z toho dobouchat ven. A ještě asi... druhý dotaz. No, povídej. Já jsem teď zapomněl. Já jsem si vzpomněl. No, pohodě, tak až si vzpomeneš, tak to... No. Takže chápu to správně, že aby, když chci komunikovat s druhou polovinou země koule, tak jsou takové dlouhé kabely, takové zkratky, které jsou k tomuhle určeny, aby to nešlo přes poloutru, ale aby to šlo přes jeden dlouhý kabel? Jo, jsou vlastně dlouhý potoceánský optický kabely. Třeba existuje linka, která je jeden optický kabel, který vede někde z Itálie, myslím, že to je, nebo z Francie, Marseille, a vede to do Jižní Koreje, jako jeden kabel v kuse. Nebo je spousta optických kabelů, co prostě vedou třeba z Londýna do New Yorku v jednom kuse. Nebo třeba z Prahy do Frankfurtu v jednom kuse a podobně. Jo, už se omlouvám, jsem si vzpomněl. Ještě předpokládám, to TCP určuju já, nebo můj počítač. TTL, ano. jo, TTL, omlouvám se. Takže nemohl bych já potom teoreticky jako uškodit nějakým těm přeposílatelům, že když bych třeba, když by tam byl nějaký ten úzel, který by se opakoval a já bych třeba nastavil na to TTL strašně vysoký a potom bych poslal strašně moc požadavků, tak nespadly by potom ty uzly? No, oni mají typicky o dost vyšší kapacitu, než je kapacita tvojí domácí linky. A tak to typicky zvládnou, ale hlavně se takový věci moc často nedělou, že by se něco cítilo. To je spíš jako přízak nějaký síťový chyby. Typická ukázka, když se tady to stane, tak známá asi 12 let stará příhoda v Albánii. Tak nějaká část Albánie, třeba tady ty síťové uzly, byla připojená, tak nevím, jestli, co to bylo, do Srbska, někam tam, tak jako poblíž Balkánu, byla připojená jedním optickým kabelem, nebo jedním hlavním optickým kabelem. No a nějaká babička v lese vykopávala kořeny a sekla do optického kabelu a spojila Albánii od internetu, nebo podstatnou část Albánii od internetu. A v takovéhle chvíli, kdyby tady prostě putoval nějaký paket, když chce dojít na nějaký albánský stroj, tak tady ten router by zjistil, aha, tady ta linka, která předtím fungovala, nefunguje. Tak já tě zkusím poslat někam jinam, tak zkusit sem, třeba bude vidět cestu. Tady ten neví cestu, tak ho pošle sem, třeba tady ten bude znát cestu. Tady ten vlastně pošle sem, takže to, že se stane nějaké zacyklení, je hodně často právě v případě, že se fyzicky sekne nějaký kabel, nebo prostě nějaká linka přestane existovat. Ale na to se pak přijde třeba v řádu nějakých minut až hodin, záleží, co to je za operátora, a prostě se řekne, tady ta adresa tady padá do černý díry, protože neexistuje cesta, provoz se zahazuje, bude se zahazovat do té doby, než se ten kabel neopraví. A fungoval ten signál? Došlo to přes těch 100 routerů, nebo došlo by to teoreticky, kdyby neexistovala ta kontrolní proměna, která se odečítá? Kdyby to neexistovalo, tak že tak v případě stalo, že ten provoz se prostě bude točit a všechny pakety, co třeba v příštím 2 dnech, než ten kabel opraví. Takže ten optický kabel byl jediná cesta, jediný způsob, jak se tam prostě bylo třeba přes 100 routerů nebo přes 1000 routerů. Nebo... Tam skutečně byla fyzicky jenom jedna cesta. A skutečně se nějaké babičce v lese s modličkou povedlo odpojit několik set tisíc lidí od internetu, protože tam byl špatně položený optický kabel, který prostě byl blízko povrchu a po nějakém vývratu stromu, myslím, prostě tam byl. A když už to bylo několik otázek na zahlcení sítě, tak co si vymyslet nějakou neexistující IP adresu, poslat tam hodně requestů a popřát hodně štěstí serverům, ať to najdou? No, to samozřejmě by to mělo projít úplně všechno. To samozřejmě můžeš udělat a on ten router, záleží, jak je nastavení. Třeba může být nastavení tak, že pokud neví, tak posílá na nějakou defaultní routu. A nebo taky může být nastavení tak, že pokud neví, tak to zahodí. Pokud jako nemá vůbec žádné informace o cestě. A to je záleží, jak nastavení. Ten router jako neví, teď ten jeden router nemůže vědět úplně všechno on toho ví docela hodně. Tam se pak aplikuje věc, která se říká BGP protokol. A ta by teda byla tak jako na přednášku až 2 samostatně na vysvětlení. Je to hodně komplikovaný protokol, ale... Takže jeden hlavní router zná všechny adresy? Oni si mezi sebou vyměňují informace. Ono v podstatě každý router je spojený napřímo s nějakýma jinýma routerama, prostě nějaký takovýhle sítí. A oni si navzájem přepočítají svoje routovací tabulky nějakým způsobem, nebo aktualizace těch routovacích tabulek. Takže se nedá říct, že by někdo centrálně věděl všechno, ale o těch zajímavých věcech si mezi sebou posílají tak distribuovaným systémem ty informace. BGP neboli Border Gateway protokol. Je to docela komplikovaný protokol. A jich nějaký větší počet, menší počet? Tady těch síťových routerů 10 tisíce na podslip země kouli, nebo 100 tisíce. No, tak jak to může fungovat efektivně? No, ono neplatí, že by tam byl někdo, kdo ví všechno. Ale typicky ty routery se ukládají že by to mělo fungovat tak, že když neví, tak se zeptám všech, co zná, a tím pádem, když bych vymyslel nějakou neexistující IP adresu, tak by se všichni měli ptát všech ostatních, co znají, a tím pádem bych poslal. Tady v případě se neptají, když tu adresu neznají, ale můžu mít nastaveno, že když adresu neznám, tak já ji budu posílat tudy. Že mají defaultní cestu, typicky tu cestu, kterou procentuálně jde nejvíc provozu. A ta se tak správně podívá TTL, že adresy, které neexistují, tak po nějaký době pakety poslaní na ně prostě se zahodí, zmizí, dojde jim time to live. Tak. Takže toliko tedy asi k tomu TTL-ku. Takže to není jenom pro cykly, ale je to i pro takové šprýmaře? Ano, je to i pro takové šprýmaře. Prostě pokud do internetu pošleš něco na neexistující adresu, tak to tam bude chvilku obíhat, ale pak se to zahodí. A TTL je tedy jako velmi důležitá část toho, aby to vůbec fungovalo. Bez ní by to vlastně nefungovalo. Tak, dobře. To jsme si teda pověděli o tom, jak vypadá IP paket a co vlastně obsahuje jeho hlavička. A potom zase tady v naší hierarchické struktuře, tak nad IP paketem, nebo uvnitř IP paketu, tak už putuje nějaký transportní protokol. Proč je to takhle hrozně komplikovaná struktura? No, je to tak, že vlastně každá vrstva se stará o své věci a poskytuje nějakou službu té vrstvě nad ní. Linková vrstva poskytuje službu doručím data po lokální síti pomocí MAC adres. IP vrstva poskytuje službu doručím paket až do velikosti 1,5 KB kamkoliv skrz síť. Ale a ohledně toho omezení 1,5 tak je to nějaké univerzální, liší se to od routeru. Já jsem se právě chtěl před nějakou dobu zeptat na otázku, proč se to dělí na více paketů, proč neposlat jeden obrovský paket? Jo, ano. Ty věci jsou hlavně implementační. Prostě se stanovilo, že pakety jsou velký maximálně, nebo jako typická velikost paketu je, pardon, to nejsprávné číslo je podobně 1500 bajtů. Můžou být o něco větší, ale pak spousta těch věcí je implementovaná v hardwareu. To znamená, že to typicky, než se paket může poslat dál, tak to znamená, že tady po nějakém drátu do našeho routeru tak musí přitíst ten paket, prostě ten proud jedniček a nul. Tady se musí uložit do nějakého bufferu nebo nějaké lokální paměti. A teprve, když je přijatý, tak se potom zjistí, aha, on se má poslat sem a pošle se tudy dál. No a tady ten buffer, tím, že tady prostě jako nějaký fyzický čip na desce, tak má třeba kapacitu na třeba několik stovek paketů po té pevné velikosti. Takže ano, je to obezení vlastně hardwarem fyzicky v těch routerech. No, ale v tom případě, proč by to měl být náš problém? To by měl řešit ten router nebo ten server, co je za to odpovědný, aby bychom měli posílat, kolik dat chceme, a oni by se to tam měli nějak dělat. Router se k tomu postaví, takže to není jeho problém. Prostě když mu pošleš moc velký paket, který nezvládne, tak ho zahodí, přestane ho zpracovávat. No, mohl bych si ho rozkouskovat a posílat dál. To se děje. A to kouskování už dělá vlastně tvoje síťová karta. A to je to, co jsem tady trochu vynechal, a to je ta fragmentace toho IP paketu. Ono, no, to je právě proč je jakoby nutná. No, právě proto, že jsou hardwareové omezení na velikost paketu. No to by se stejně se můžu třeba zeptat, proč se dělají nákladáky, co mají ložnou plochu dlouhou jenom 6 metrů. Protože je to prostě omezení daní hardwarem tím, aby se vyšli na silnice. Nebo proč se dělají letadla, do kterých se vejde jenom 300 lidí. Protože je to omezení daní hardwarem, že prostě takhle to vychází. No dobře. Samozřejmě, že to má nějaké omezení, že by to celý ten blok nepřečetlo naraz, ale proč si to třeba nevyřeší oni a proč to musíme řešit my? No, já mu to pošlu on si přečte jeden blok, někam to rozešle, přečte si druhý blok nějak. No, bude takhle ten protokol navržený. Je to starost IP vrstvy, ta fragmentace. IP vrstva ze zhora tady od nějaké té transportní vrstvy dostane to, že teď třeba chci přenést 2 MB dat. Pokud to už to trochu přeženu. A starostí IP vrstvy, já by to rozsekala, ale je to starostí té IP vrstvy na tvojí síťové kartě, aby to rozsekala, rozfragmentovala na víc paketů a ty poslala. Takže neexistuje způsob, jak poslat nějaký velký blok dat, aby to on dokázal nějak zpracovat? Ano, ten způsob se nazývá fragmentace IP paketu. Je se prostě IP paket rozseká na víc menších paketů, které se všechny vejdou do toho okýnka 15 000 bytů. A to pak funguje tak, že tady na místě je jednička, která říká, ano, tady ten paket je pokračování a je to pokračování od bytů třeba 1501. Ten další bude mít, že je pokračování od bytů 3001 a tak. Takže se tím dají posílat nějak i vlastně větší data, ale jsou rozdělení do víc menších paketů. To proto, aby to ten hardware zvládnul. No, ale vlastně tady to byla trochu taková návodná věc k tomu, že se tady vrátím k našemu obrázku sítě. Mám tady z web počítače posílám třeba uploadu velký soubor na nějaký server, na ten server 1234. A tak to tady pošlu třeba sérii 4 IP paketů. A ty putují. Nemusí platit, že všechny putují stejnou cestou. Tady ten paket třeba může putovat tady tou trasou. Jiný paket může putovat třeba z nějakého důvodu tudy, protože se třeba tady ten router to rozhazuje náhodně, aby balancoval provoz, aby vytěžoval svoje linky na stejno, takže může jít jinou trasou. Nějaký ten paket se dokonce může ztratit, nebo se s ním někdy po síti něco stane. Nějaký paket někde umře, dojde mu TTL a naspátek mi přijde jeho úmrtní list, neboli ICMP zpráva o tom, tady tomu paketu došel život. A proč se s nima něco děje? No, a má úmrtní list time to die? Ano, taky má TTL úmrtní list. No, když to nefungovalo tam, tak to asi nebude fungovat zpátky, ne? No, když se úmrtní list nebo DTL úmrtního listu nastaví taky na nějakou z těch defaultních hodnot, tak mu to akorát stačí, aby došlo zpátky, úplně stejnou cestou. No, ale zkrátka, k čemu chci dojít, je, že IP protokol mi sice zajišťuje to, že ten paket se pokusí doručit tou sítí někam dál, ale nemám žádné záruky o věcech, které bych chtěl, což je něco jako spolehlivost. To znamená, že prostě to, co pošlu, to přijde. Nemám žádnou záruku o nějakém pořadí. A vlastně součástí té spolehlivosti je i třeba nějaké opakování. Nyní se mi může stát, že právě ty pakety přijdou v jiném pořadí, než jsem je vyslal, že každý půjde sítí jinou cestou. Je to trochu jako s Českou poštou. Dopis, co pošlete dneska, a dopis, co pošlete zítra, tak můžu dojít v opačném pořadí. A pak ještě třeba další věc, co mi IP nezarušuje, je, že každý paket dojde právě jednou. Tak sice trochu docela kuriózní chyba, ale může se stát, že se někde paket zduplikuje z nějakého hodně obskurního důvodu. No. A právě pokud nějakou věc potřebuju, pokud moje aplikace tyhle věci vyžaduje, tak pak potřebuji použít nějaký transportní protokol. Což je právě to TCP nebo UDP. A je to vlastně takový jako nástavba nad tím IP, která mi zaruší nějakou věc. No a já bych je teďka v rychlosti prošel. První začneme u UDP. UDP je protokol, je vlastně velmi jednoduchá nástavba toho IP protokolu a obsahuje velmi primitivní hlavičku, která obsahuje něco jako 4 hodnoty, pokud se nepletu. Nenajdu přesně, v jakém jsou pořadí. Ta mi přidává to, že si můžu specifikovat port, nějaký zdrojový port, source port a nějaký cílový port, nějaký target port. Porty je označení toho, s kým na daný počítači chci komunikovat. Typicky třeba, když chci komunikovat s nějakým web serverem, tak ten poslouchá a komunikuje s ním na portu 80. V případě HTTP. Nebo na portu 443 v případě HTTPS 443. Nebo jsou nějaké jiné standardizované porty. A naopak, když třeba ten zdrojový port, na co se hodí, je, že když mám třeba vedle sebe otevřených víc internetových prohlížečů a v každém z nich něco dělám, tak aby pak, když mi přijde odpověď, se vědělo, pro který prohlížeč to je určeno, tak každý z nich si otevře spojení z nějakého náhodného zdrojového portu. Náhodné porty jsou typicky čísla větší jak 1024, takže a zase menší jak 65535. Klidně to může být nějaký port 1, 2, 3, 4, 5. Který si zvolí pro komunikaci, z něj odešle zprávu a když přijde odpověď na tady ten port, tak se ví, aha, tady ta odpověď patří Firefoxu, nebo tady ta odpověď patří Chromu. No, a pak tady obsahuje jenom dílku a nějaký kontrolní součet. Tady ta dílka jsou potom data, co bydlí tady uvnitř. Tak, tady to je velmi primitivní protokol UDP. A tady mi vlastně skoro žádný z těch věcí nezajistí. UDP použiju, pokud ty věci nepotřebuji a jenom by mě zpomalovaly. Naopak, co třeba chci, je zachovat nějakou rychlost toho přenosu. Typický použití UDP je, když mi nevadí, že sem tam mi vypadne nějaký paket, který se cestou ztratí, ale když se nechci zdržovat s nějakým čekáním na to, až se mi třeba přenese znova. Typické použití jsou třeba nějaké videohovory. Takže vlastně to, na co se teď díváte, tak ten provoz právě jde přes UDP transportní protokol, kde je jedno, když se občas nějaký paket ztratí, je to menší škoda, než když by se najednou obraz zaseknul a muselo se třeba 2 sekundy čekat, než přijde nějaký postrácený paket a než by se mohl pokračovat. No a oproti tomu je TCP, což je naopak spojovaný spolehlivý protokol. Mohl bych mít ještě otázku k těm portům? Povídej. Můžu třeba používat ty porty špatně, že když z nich očekávám data, takže do nich budu posílat, nebo tak nějak? Vlastně každý ten port jde použít zároveň v jednu chvíli klidně jako přijímací vysílací. Jak to funguje? Jenomže tady mám nějaký můj počítač, který odesílá nějaké zprávy, třeba tady ty UDP datagramy, UDP pakety s tou hlavičkou a zároveň třeba může nějaký přijímat. A vlastně je to jenom o tom, jaký číslo napíšu sem do toho zdrojového portu, třeba když můžu napsat 80, a typicky, když jsem prostě nějaký web server, tak tam tu 80 píšu, že já jako web server ti teďka z portu 80 odpovídám na nějaký ten tvůj port 1, 2, 3, 4, 5, kterým se dokázal. A naopak... Můžeme i recyklovat porty, když je budeme používat rozdílně. Ano, jako porty se i recyklovat, jak říkám, dá se jeden port používat v jednu chvíli klidně pro přijímání i vysílání. A jedna aplikace z něho bude číst, druhá aplikace tam bude posílat věci, obě... To se dá, i když většinou by se ty aplikace musely nějak jako domluvit. Docela často se děje to, že vlastně, když to odesíláš, tak je to docela jedno. Pokud si tam nafalšuješ do aplikace jiný port, tak si tam napiš cokoliv. Ale poslouchat na tom portu vždycky může akorát jedna. Ta se ho takzvaně zamkne v tom systému a vlastně to funguje tak, že když operační systém dostane informace o tom, že přišel paket na port 80, tak má jenom jednu aplikaci, která na ně může poslouchat a tu osloví. Prostě pošle nějaký callback, teď přišly nový data. Takže dva programy nemůžou zapisovat, dva programy nemůžou nějak poslouchat? Dva programy nemůžou najednou číst ze stejného portu. Můžou odesílat ze stejného portu, to ano, ale nemůžou číst neboli poslouchat na stejném portu. Jo, dva programy můžou jeden číst, jeden zapisovat, ale jediná variace, co se nesmí, je, že dva by poslouchali. Ještě tak. A ještě opravdu ty, jak jsi říkal, že TCP, UDP a potom ještě tak 100 dalších, tak routery opravdu umí těch všech 100 a něco protokolů? Pro routery je nejzábavnější to, že ty se o to nemusí starat. Zase se tady vrátím k té naší hierarchii. A routery operují tady na té úrovni. Takže pro ně to jsou jenom data, co přináší, ale vůbec se nestarí o to, jaký transportní protokol jde uvnitř. Takže routery ty protokoly v podstatě neznají. Vlastně o to se stará až ta cílová stanice, prostě ten můj třeba notebook nebo nějaký server. No a abych to tady dokončil, tak potom mimo UDP je i TCP. To si jsem možná, já si ho tady asi taky nakreslení stejně. Snad si vzpomenu na všechny věci. Tak TCP je jiná alternativa, když chci, aby ta komunikace byla takzvaně spojovaná a spolehlivá. V případě UDP, tak tady si do toho internetu posílám ty UDP pakety, ty do toho internetu nějak jdou a já se o ně dál nestarám. Prostě vyšlo na cestu a zapomenu na ně. U toho TCP se první musí navázat spojení. To znamená, že já tady jako nějaký klient chci komunikovat s nějakým serverem. Já mu první pošlu takzvaně SYN, neboli že s ním chci navázat komunikaci. On mi to potvrdí a pošle takzvaný SYN plus ACK, že dělá acknowledgement toho mýho synu a zároveň mě posílá syn. Co je to syn, si povíme hned. A já mu na zpátek pošlu ACK. A v tuto chvíli je mezi náma navázaný spojení, o kterém si oba dva můžeme z jedné i z druhé strany posílat nějaké zprávy, posílat ty pakety. A tady to spojení umí zajistit, že se pozná výpadek. To znamená, že pozná, když se tady ten nějaký paket cestou postrácí. A taky umí zajistit správný pořadí. No, aha. Jak tyhle ty věci teda vlastně fungují? No, a když se teda podíváme na, nebo odpověď na to najdeme v hlavičce toho TCP paketu. A zase, co tam je, tak podobně jako u UDP je tam ten port. Je tam zdrojový port a cílový, nebo target port. Port. To je úplně stejně jako u toho UDP. Pak je tam tady ty čísla portů jsou dvojbajtový, proto je ten rozsah do 65 000. Pak je tam 4-bajtový sequence number. Sekvenční číslo a ACK number, nebo acknowledgement, neboli potvrzovací číslo. ACK number. No a pak to ještě obsahuje nějaký hlavičky, nějaký flagy, které řídí tu komunikaci. Potom je tam taky někde nějaká ještě velikost týmka a taky jde do další věci. A na konci je myslím nějaký checksum. Checksum a nějaká dílka, takže v tom je to vlastně UDP hlavička, akorát má to hlavní odlišnost, co je tam přidaný, je to sequence number, acknowledgement number a nějaký ty flagy. No a jak tady to věc teda vlastně funguje? Sequence number je číslo prvního bytu dat. Neboli teda přesně jiné číslo offset. No ale možná tomu říkáme číslo, protože ono to úplně není offset, ono to skutečně je nějaké sekvenční číslo. A říká, že tady ten bit má číslo třeba 1027. Acknowledgement je naopak potvrzení, kolik bytů jsem už dostal. A tady ta věc teda funguje tak, že když jako klient chci zahájit komunikaci, tak pošlu SYN, kde si zvolím náhodný sequence number. Takže posílám TCP paket, ve kterém je sequence number nějaké náhodné číslo. Řekněme, třeba tady bude SYN nastaveno na 1, 2, 3, 4. A ACK number je tady na případě 0 a tady v těch flex je nahořený flag pro ten SYN na jedničku. Konkrétní byt je tam jednička prostě. Takže a to je budu třeba takhle. že SYN je v této chvíli 1.2.3.4 a ACK je 0.0.0.0. Co pošle na zpátek server, tak ten mi pošle paket, ve kterém jsou nahořený byty SYN a ACK a pošle 1, 2, pardon, on si vymyslí nějaký zase svoje náhodné číslo, od kterého bude on číslo tu sekvenci, vymyslí, že třeba 5, 6, 7, 8 a zároveň potvrzuje, že dostal všechno pobyt 1, 2, 3, 4. Tady to je vždycky to, co je sek, sekvence a tady to je cykl. Sek a cykl. No a na konci já mu pošlu jenom paket, ve kterém je nahoře jenom ten ACK flag a tam mu potvrdím, že já tady posílám 1, 2, 3, 5 už, protože to má aspoň 1 byte ta zpráva, byt teda, a mu potvrdu tu jeho 5, 6, 7, 8. Zhruba tak, nebo tam jsou teď nějaký plusní jedničkový posily, na který zapomínám. No a tady tím jsme si, vlastně to se stalo, že jsme si navzájem vyměnili naše čísla. Tady jsem zašel s nějakým sekvenčním číslem 1, 2, 3, 4, on zašel s nějakým svým 5, 6, 7, 8. A pokaždý, když tady posílám paket, když ho posílám já, tak ho čísluju postupně od toho čísla, co jsem si zvolil. Tady 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5. Takže když potom pošlu třeba 50 bajtů, tak ty budu mít sekvenc number 1, 2, 3, 6 a další paket by měl třeba 1, 2, 8, 6, vlastně o 50 víc. A naopak on mi zase čísly ty data, co mi posílá on. No a já, když teda nějaké věci přijímám, třeba mi tady chodí nějaké data o serveru, tak vím, a přišla mi tady ta část dat, nějaký paket, mi přišla tady ta část dat, pak byl nějaký rychlejší, protože tady byl ten offset 5, 6, 7, 8, tady to už bude třeba jako 5, 8, 8, 8 a tady mi přijde 5, 7, 7, 8 až potom a to mi zapadne sem. Takže prostě tím, že to je číslovaný, tak vím správný pořadí těch věcí. A zároveň, když mi tady to nepřijde, tak já mu to nepotvrdím v příští zprávě nazpátek a on po nějaký chvíli zjistí, aha, tady ten paket nemám potvrzený. Tak to znamená, že asi cestou ztratil, tak já ho pošlu znova. Takže po nějaký chvíli ho pošlu znova a dodá to sem. Což je to, že pozná výpadek a zajistí pořadí. Díky tady tím sequence a ACK number. Jenom to teda znamená, že ten přenos je sice spolehlivý, ale občas, když nastane výpadek, tak si musím počkat na takzvaný retransmit, než mi to přijde znova. Tak, nějaký dotaz? No, a proč zrovna toho čísla vybíráme náhodně? Když se řekne offset, tak by člověk očekával, že to je normálně od nuly, to je jakoby nějak k tomu ověřování. Jo, to je dobrá otázka. Úplně původně to bylo od nuly. Akorát se pak zavedlo, aby se náhodně nesmíchaly dva přenosy. Tak se zavedlo, že se tam ta náhoda volí. Příklad asi ukáže víc. Prostě jsem tady nějaký klient, třeba mám otevřenou nějakou webovou stránku a můj browser dělá requesty. Ty typicky právě běhají přes TCP, protože ten chci to spojení spolehlivé, prostě chci tu stránku kompletní. A fungovalo by to i přes UDP? No, tam by to moc nefungovalo, protože já tu stránku potřebuji kompletní. Kdybych chtěl Google přes UDP? Webové stránky protokol HTTP funguje přes TCP právě proto, aby se nestalo, že nějaká část stránky vypadne. Prostě když se díváš na web, tak jsi kompletní web. A co když chci tu zodpovědnost vzít na sebe? Tak jako teoreticky můžeš napsat webový browser, který by komunikoval přes UDP, ale asi nenajdeš server. webový, který by ti byl ochotný odpovídat přes UDP, takže to asi nepůjde. Musel bys si asi napsat svůj vlastní server i svůj vlastní klient. No ale k tomu, proč tam je to náhodně volení sekvence, když jsi na to ptal. Tady jsem nějaký browser a otevřu si spojení tady s nějakým serverem, že chci stáhnout obrázek nebo třeba nějaký větší soubor. Tak tady se otevřu spojení, to se naváže a po něm běhají nějaké pakety tam a zpátky. No a tady to spojení třeba po nějaké době zavřu a rozhodnu se třeba o sekundu na to, že jsem ještě zapomněl něco dostáhnout, nebo že mi třeba nějaký JavaScript pověděl, chci ještě stáhnout něco nového, tak si otevřu nový spojení. A třeba k tomu spojení zvolím stejný zdrojový port. No. A ten server by si mohl myslet, aha, ono to je pokračování toho předchozího spojení. A tam by se mohly dít nějaké dost divné věci. Takže proto se to sequence number volí náhodně, jako taková další ochrana před tím, aby se od sebe odlišily dvě spojení, které sice třeba pochází ze stejné IP, ze stejného klienta a ze stejného portu z nějakého důvodu, ale jsou to dvě různé spojení. Takže když to chce normální offsety, tak si to vezme, když chce třeba přijímat, tak si od toho odečte to původní číslo, aby získalo offsety od nuly a na druhé straně se zase přičte to původní náhodné číslo? V podstatě tak, prostě v momentě, kdy se tady navazuje ta komunikace, tady je takzvaný TCP handshake nebo TCP podání ruky, tak si tady klidně můžu uložit a budu si pamatovat tady to výchozí číslo, jaký byl prostě offset toho prvního bytu a pak, když potřebuji použít offsety, tak si to o toho tady to číslo odečítám. Přesně tak. Tak jo, tak tím jsme teda si dotáhli TCP a navíc nám už čas nezbývá. Já se tady vrátím úplně nahoru k tady té naší pyramidce, nebo jak ji nazvat. A jenom v rychlosti jsme si teda v podstatě vystavili síť od úplného základu, toho, že máme nějaký dráty. Těma drátama jsme pospojovali víc věcí a zavedli si na tom linkovou vrstvu s MAC adresama. A tady ta linková vrstva pak slouží jako služebník pro síťovou vrstvu, IP vrstvu, která už umí ty data posílat na větší vzdálenosti přes víc routerů, skrz nějakou vyšší síť a používá IP adresy. Ale je to jenom takový pošťák, docela hloupý pošťák, který si funguje na velkou vzdálenost, ale furt je to jenom pošťák. A pokud nad ním chci nějakou speciální vlastnost, ať už tam třeba jenom přidat číslo portů, ale jinak nic jiného nepotřebuji, tak použiju UDP. Pokud bych tam chtěl něco chytřejšího, tak si tady třeba můžu použít už to TCP, jako transportní vrstvu. No a až nad tady tím všim, potom sedí to, k čemu jsme se už nestihli dostat. A to je pak nějaká aplikační vrstva, do které by třeba spadal protokol HTTP, nebo Hypertext Transfer Protocol, ale o tom třeba si na nějaké jiné přednášce.